Neboj. Je tam někdo zapásal? Není. To je expres. Půjdeš se mnou? Ne. To je expres až dolů. To má. Lukášku, jedeš? Udělej nám tam místo potom dole. Začni, že jedeš a jedeš. Jedu. Tak jeďte, kluci. To dáš mě jít? Já se hři sednu. Jo. Pojedeš? Ty pojedeš? Jeď? Ty nejedeš? Tak jeď. Jestli se nastavil kalhoty. Tak jeď. Tak ukáž, tak ať je potrčí. Ty se bojíš? No já taky. Tak jo. Nerva. Máma, tady Kaja. Ty krávo. Ale tak jeď. Jeď, Lukajda. Já jedu taky. Jdeš taky? Ježišmarja.